Pero, takže vítejte u dalšího random vlogu, jak vidíte, jsem poprvé, mám random vlog snad venku a jsem na cestě na zastávku a jdu ke kámošový. Já teď nevím, jestli jsou tady nějaký lidi, abych nevypadal jako kokon, nikdo se není, mu dobrý můžu být. Takže jdu ke kámošovi, je to Drewman, když tak jeho kanál bude v popisku videa a budu vám točit průběžně celý den, bude to takový sestříhaný, ale bude to jenom průběh z celého toho dne. Takže se můžete těšit. Takže jenom takhle je to krátký vstup do videa. Takže tady bude takový střih. Takže už jsem dorazil k němu, už jsme tady dlouho, jo, a jak můžete vidět, tak oni tady takhle zajede. Oni hrajou tady GTA 5 na Xboxu. A má úplně vzrušující pokoj, jo, já vám to tady musím ukázat, to je úplně to je prostě kaktus, jo, podobný jsem žral, úplně delicious. Pak tady má nějaký knížky, to je prostě fakt the system. Pak tady má nějaký Minecraftovej ten, a má tady tyhle diody, to je úplně taky vzrušující, ale já ještě budem rševíky. Jo, a tady prostě je nějaký Minecraftovej plakát. Pak tady má plechovky, to je vzrušující. Tady to je nejvíc vzrušující, viď? Úplně. Pak tady má tenhle Titanfall. Tohle je jeho maketa, nepovedená, jo. Tak drž hubu. Pak tady má i tuhle sračku, tady tuhle sračku a má tady úplně gamerský dopě, to bych chtěl každej. A tady úplně do toho zažraný, do toho. Ty kundibáde. Do toho GTAčka, to je úplně vzrušující. No, ale je to už naprosto. Tak já se vám zase ozvu, až půjdeme pryč, takže zatím se rozlušte tady s tímhle, protože ten už tam nebude. Ahoj. Takže se zase hlásím, jdeme zase od toho dementa, kterýho jsme hráli na Xboxu, jdu tady s tímhle hajzlem. Mrdy. A už je tma a je tady kosa jak v hajzlu a ještě musíme dlouhou cestu domů a musíme chvátat, aby nám neujel autobus a je to, jaký je to? Je to naprosto vzrušující. Je to naprosto vzrušující. A teď, hele, sluníčko, tady je sluníčko. A je to naprosto vzrušující, ještě musíme jít tady tu celou cestu domů. A pak doleva, asi tak 200 metrů. A máme 10 minut, aby jsme došli na tu zastávku, jinak budeme čekat hodinu. Co bys dělal, kdyby to ujelo? Já se těším, až budu mít to. Až budu mít tu tyčku. To budu mít před sebou a půjdu. Už to budu štrádovat. To jdu k murru. Kopičku do držky. Tak já si vám, že si až budu v budějčích nebo doma.